Vzpomínka na den zápisu přímo toho rozhodnutí o tom, že Mezivládní výbor pro světové dědictví Kutnou Horu zapíše na seznam světového dědictví, je vlastně velmi krátká, protože to projednávání samo bylo velmi stručné a vlastně skoro nepostřehnutelné. Dneska to vypadá, já pak hned vysvětlím divákům proč, ale bylo to proto, že výbor, když jedná o těch jednotlivých památkách, tak jde jedna za druhou s odborným posouzením, s debatou a v závěru klepne pan předseda kladívkem a rozhodnutí přijato, nepřijato, odloženo. Takhle přišla na řadu i Kutná Hora. Bylo to velmi stručné a hned šel další kandidát. Já jsem sám byl na rozpacích, ale zvedl se delegát Ománu a říkal, mám tomu rozumět tak, že ta Kutná Hora, že je zapsána, že nejsou přece žádné pochybnosti. A předseda odpověděl ano, a řekl, vždyť jsem přece klepl kladívkem. Tak to je moje vzpomínka, ale bylo to možné, takovýto hladký průběh, jenom díky naprosto dokonalé přípravě tady na české straně, jak při přípravě nominační dokumentace, protože to není o tom, že přijede nějaký pan starosta nebo jakýsi pan ministr nebo delegát České republiky a řekne, já si myslím, že toto by mělo být zapsáno na seznamu světového dědictví. Ta pravidla jsou velmi tvrdá, už tehdy byla tvrdá v těch 90. letech a předpokládá se zpracování velmi podrobné nominační dokumentace. Ta skutečně byla udělána naprosto prvotřídně, pokud jde o Kutnou Horu. Zpracovali dvě velká jména české památkové péče, pan doktor Dobroslav Líbal, vlastně otec moderní české památkové péče, a pan inženýr architekt Aleš Vošahlík, který byl velkým specialistou na historický urbanismus. Takže nominace byla zpracována velmi důkladně a město bylo skvěle připraveno. Pak proto vlastní expertní řízení na místě samém. Je potřeba ale říci, že té přípravě nominační dokumentace předcházela velmi složitá debata o tom, co vlastně z Kutné Hory by se mělo zapsat na seznam světového dědictví. Tady bylo několik variant. Buď to byl jenom chrám svaté Barbory. Druhá varianta byla ta hrana nebo památky na hraně toho svahu nad Vrchlicí. To znamená Barbora, jezuitská kolej, Hrádek, Vlašský dvůr. Pak tu byla debata, zda by nebylo lepší celé historické městské centrum. A pak v poslední fázi k tomu přiskočila i otázka chrámu Panny Marie v Sedlci u Kutné Hory. Nakonec zvítězila ta čtvrtá varianta, což se ukázalo jako velmi šťastné, když se podíváte na to zdůvodnění, protože Výbor pro světové dědictví, jako to není jenom pouhé rozhodnutí, to je ten finální akt, ale on zdůvodňuje své rozhodnutí, proč to tak je. A u Kutné Hory zmiňuje 3 aspekty. Především je to ta dokonale uchovaná historická městská tkáň, urbanismus, která je v podstatě, která je středověká, byť ty domy samotné mají někdy barokní, nebo dokonce ampírové, případně i pozdější úpravy, ale ta tkáň je jasná, je doložitelná v podzemních podlažích. Druhé, co výbor vyzdvihl, bylo množství velmi hodnotných drobnějších architektur ve městě a konečně to byly ty 4 nejvýznamnější v očích výboru, 4 nejvýznamnější památky v Kutné Hoře, to znamená Barbora, Vlašský dvůr, Hrádek jako zvláštní případ dochovaného gotického palaceta, to jako moc není běžné, a samozřejmě Panna Marie v Sedlci u Kutné Hory. Já se ještě zastavím na chviličku u toho chrámu v Sedlci.
Tam to bylo poněkud složitá debata při těch předcházejících jednáních, protože UNESCO má podmínku autenticity, to znamená, ta památka musí být původní. Bylo jasné, že ten chrám vlastně z hlediska své historie původní není. On byl původně gotický, ale Santini ho opravil ve stylu barokní gotiky, který tedy invenoval a zavedl do českého kulturního prostředí. A musím říct, že to se také v té nominační dokumentaci objevilo a bylo to dobře, že je to jeden z prvních příkladů památkové rekonstrukce dobovými prostředky v dobovém názoru, v názoru tedy baroka, které ale využilo toho gotického tvarosloví. Jo, tak to samozřejmě výbor vyzdvihl ten obrovský přínos Santiniho a je to také to v těch oficiálních dokumentech i v tom oficiálním hodnocení výboru najdete. Ale musím podtrhnout, že výbor hlavně si cení také té struktury, té městské struktury, která je tu dochována a která ani před současnými tlaky, kterou se, kdy se daří bránit i těm současným tlakům před jejím poškozením, protože pochopitelně v Kutné Hoře, jako v mnoha jiných lokalitách, existují tlaky na obytňování nebo adaptace podkroví, případně na nástavby, čímž by se narušila ta nádherná střešní krajina, kterou tady máte, kterou vám závidí řada měst. Já si myslím, že dneska kutnohorská střešní krajina je mnohem lépe uchována než střešní krajina Prahy, která začíná být poničena takovým způsobem, že už se o tom mluví i v mezinárodním měřítku. Tady v Kutné Hoře se vám daří držet bestii triumfans, šelmu vítězící na uzdě. Pokud jde o to samo rozhodnutí, zda Kutnou Horu zapsat, mluvili jsme tady o odborné debatě, která tomu předbíhala, je dlužno poznamenat, že o tom, že se v nějaké formě Kutná Hora zapíše, nebo bude podán návrh na její zápis na seznam světového dědictví, takhle je to přesné, rozhodla vláda. Vláda České republiky, tehdy ještě součást federace, kdy bylo vydáno příslušné rozhodnutí vlády, kde se mluví o prvních památkách, které z pohledu vlády by mohly přicházet v úvahu k zápisu na seznam světového dědictví. Tohleto usnesení vlády bylo přijato v souvislosti s tím, že tehdejší Československo přistoupilo jako jeden z posledních evropských států k úmluvě o ochraně světového kulturního a přírodního dědictví. Předtím by to nebylo možné. My tady jsme se za toho minulého režimu strašně báli, že nám sem budou jezdit nějaký mezinárodní kontroly, které jsou neskrotitelné a neovlivnitelné a nezávislí, že jo, no tak jako báli jsme se, nebo režim se asi bál právem. No, ale po změně toho režimu bylo tohleto možné a objevilo se právě toto v usnesení vlády. Dostalo se to tam samozřejmě na návrh Ministerstva kultury, které zase vyslyšelo názor Národního památkového ústavu, který to futroval po stránce odborné. Ale fakt je, že ve vztahu k Ministerstvu kultury měla Kutná Hora skvělého vyslance, pana doktora Říhu, na kterého já skutečně velmi rád vzpomínám, který s velkou razancí bojoval za zájmy Kutné Hory. Já bych ještě chtěl říct jednu takovou zajímavou poznámku, která při těch mezinárodních jednáních sehrála velkou roli. Ten návrh zapsat na Kutnou Horu na seznam světového dědictví se v té době těšil velké podpoře kutnohoráků. Kutnohorských občanů. Ta iniciativa šla zdola. Existovala petice s několika tisíci podpisů. Já sám jsem tu petiční listinu viděl a připojovali jsme ji k nominační dokumentaci. To, že jste zapsáni na seznam světového dědictví, za to si můžete do jisté míry sami. Nebýt té podpory občanů, tak by se to té odborné i politické sféře tlačilo
mnohem hůře a musím říct, že existence té petice sehrála při těch mezinárodních jednáních obrovskou roli. Tehdy ještě v těch pravidlech mezinárodně platných pro zapisování na seznam světového dědictví se vůbec nekladla otázka, zda se ten návrh těší podpoře občanské veřejnosti. My jsme vlastně, aspoň pokud já vím, byli jedni z prvních, kdo takovouto petici k té nominační dokumentaci připojili. Tu tenkrát ke mně přinesl právě pan doktor Říha, nebo respektive její kopii. Mě to napadlo to k té nominační dokumentaci připojit a to bylo obrovsky ceněno, protože UNESCO, ať si o té organizace myslíme cokoliv, je po těch několika desítkách let velmi moudré a ví, že hájit zájmy kulturního dědictví bez podpory veřejnosti, že to je strašně obtížné. To znamená, že když viděli, že tahle iniciativa a vlastně závazek, který na sebe stát a potažmo město berou, že se těší podpoře vašich otců a matek dneska už, tak to mělo samozřejmě svou váhu a musím říct, že mě to při těch mezinárodních jednáních před tím rozhodnutím výboru strašně pomáhalo. Pokud jde o zpracování té odborné části nominace, tak samozřejmě ta dvě velká jména české památkové péče, pana doktora Líbala a pana architekta Aleše Vošahlíka, ta nesmí být opomenuta. Oni byli autoři té odborné části textu plus s dalšími odborníky, jejichž role ale byla parciální. Pan architekt Vošahlík to takzvaně dával dohromady, tu odbornou část. A při práci na té nominační dokumentaci se také objevil poprvé, aspoň já pokud vím, poprvé ten slogan, který, pokud mě paměť neklame, vymyslel pan doktor Líbal, Kutná Hora, město dvou katedrál. Maje tím na mysli Barboru a sedlickou panu Marii. Samozřejmě, že ta jejich odborný přístup byl podmíněn tou obrovskou erudicí a celoživotním dílem. Fakt je, že Kutná Hora měla jednu velikou výhodu oproti jiným historickým městům v České republice i u nás, že to je materie, která je ne zcela, ale relativně poměrně dobře prozkoumána. Tady se skutečně památková péče, moderní památková péče i v těch poválečných letech velmi angažovala. Také se tu zrodila řada metod a postupů, které byly ve své době objevné, třeba pasportizace objektů, kterou do dneška máte, pokud si to dobře pamatuju, uložené v nadaci Kutná Hora památka UNESCO. Při tom slavnostním aktu zápisu na seznam světového dědictví, respektive při předání dekretu, tak pan ministr Tigrid připomněl slova z staré písně pocházející z moravského Velehradu Dědictví otců zachovej nám, Pane. A když předával ten dekret panu starostu Šancovi, který spolu s tehdejším vedením města té nominaci samozřejmě velmi přál a vytvořili podmínky pro to expertní řízení naprosto excelentní. To můžu posoudit, já jsem u toho byl a neříkám, já moc nechválím. Tak mu tehdy pan ministr Tigrid řekl slova o zlatém klíči, ale ta přesně zněla. Město dostává do ruky zlatý klíč, ale ty dveře, které s tím zlatým klíčem se odemknou, tím klíčem musí otáčet už město samo.
A měl tím na mysli to, že město dostává obrovské šance, například v podobě rozvoje turistického ruchu, ale to nepřijde samo sebou. Musí se o to snažit samo. Pokud jde o atmosféru v Kutné Hoře, víte, já se na to moc dobře pamatuju na ty 90. leta, kdy samozřejmě já jsem byl povinen zastávat někdy radši, někdy méně rád oficiální pozici České republiky. Samozřejmě, že jsem měl svůj osobní názor, ten musel být potlačen, to je jasné. Ale když se začalo mluvit o Kutné Hoře, a teď já jsem na začátku těch 90. let jezdil na takové skryté průzkumy, kdy jsem se nikde neohlašoval, jenom abych si to opravdu ohmatal sám, tak upřímně řečeno jsem z toho měl hrůzu. To město bylo prostě schátralé, to prostě, jak bych řekl, že byla Kutná Hora spící šípková růženka, ano, to byla i mnohá jiná města, tady zvlášť, ale tohle byla taky ještě spící šípková růženka, notně zaprášená, špinavá a vrásčitá. Ta atmosféra, jako to nebylo dobře, to prostě já jsem si říkal, bože můj, ještě hůř byl na tom Český Krumlov, musím říct. Ale tak ten byl trošku předtím, tak to mi dodalo kuráže, že jsem si říkal přes ruiny ke hvězdám, takže jako to musím říct, že ale ta naděje, která tady byla, naděje, kterou stělesňovalo jak vedení města, tak ta osvícená část občanské společnosti kutnohorské, tak odborná veřejnost byla strašně silná. No tak mi nezbývalo nic jiného, než splynout s mainstreamem, v tomto případě udělat, co se dalo, a udělal jsem to rád a jsem rád, že se to povedlo. Tak já jsem, myslím, před chvilkou řekl, že když jsem v těch 90. letech Kutnou Horu začal intenzivněji prozkoumávat, že mi nejspíš připadalo jako spící, zestárlá, vrásčitá, zaprášená, špinavá, zapavučinovaná, šípková růženka, tak všechna tahle přídavná jména jsou pryč. Je to prostě krásné město, které postupně se obnovuje. Víte, pro Kutnohoráky on to člověk nevnímá, ale když sem přijíždíte po delších časových úsecích, jako mně se to povedlo dnes, tak když vidíte, kolik těch, zejména to platí o té historické městské struktuře, o těch drobných měšťanských domech, kolik z nich má novou tvář, v jakém jsou jako stavu. Samozřejmě já neznám vnitřní podmínky, ale předpokládám, že v nich modernizace také probíhá v přísném souladu se zájmy památkové péče. Tak to opravdu u srdce potěší. A jestli tomu ten zápis pomohl, a já věřím, že ano, protože bez toho zápisu by se mnohé asi nepodařilo prosazovat, tak je to jenom dobře. Takže ten pokrok dopředu je znát. Já nemohu soudit, jak se daří kulturnímu životu v Kutné Hoře, to musí Kutnohoráci vědět sami. Vím, že je to zkresleno koronavirovou dobou, že kulturní život, který je do jisté míry závislý na turismu, nebo respektive turismus na něm, že je na tom, jak na tom je. Ono jde totiž o to, a to bychom si asi měli říct, když jsme mluvili o zlatém klíči pana ministra Tigrida. Ono, zápis do seznamu světového dědictví turisty přitáhne, ale pro hospodářský prospěch toho města je důležité turistu udržet. A to neuděláte jenom tím, že tam máte krásné památky. Vy toho turistu musíte mu dát důvod, proč v tom městě má zůstat. Tady velkým krokem bylo zpřístupnění jezuitské koleje a důležité je i, proč by tu měl zůstat večer.
Jo. A jsme u těch kulturních pořadů, například koncerty, divadelní představení, exteriérová, interiérová, pouliční a tak dále. Proto je důležité podporovat ten kulturní život. A v Kutné Hoře zvlášť, protože Kutná Hora je blízko Prahy a trpí její konkurencí. Víte, když se někdo vypraví do Telče nebo do Českého Krumlova, tak to je relativně daleko a už tam většinou přespí. Jo. Kutná Hora je kousek od Prahy a musíte toho turistu tady přitáhnout. Totéž platí i o prodloužení turistické sezony. Já teď mluvím o normálních časech, že jo? Nelze to aplikovat teď, když jsme rádi za to, že sem vůbec ještě se dostanete veřejnou dopravou. Pan doktor Říha, tam si myslím, že je důležité ho zmínit proto, že on samozřejmě nepřišel s žádným papírem, já jsem tady zastupuji město Kutná Hora v řízení. Ne, on přišel jako prostý kutnohorský občan, který se angažoval ve prospěch zápisu na seznamu světového dědictví, přinesl tenkrát sebou tu kopii té petice, já nejsem sám, že jo? To neřekl, ale bylo to z toho patrné a pro mě to bylo strašné povzbuzení, protože já už jsem přece jenom byl nakažen v uvozovkách tou atmosférou UNESCO, které veškerou svou činnost nejen v oblasti památkové péče odvozuje od občanské veřejnosti. Ono je sice mezivládní organizací, ale naslouchá občanům. Také tak dlouho bylo řízeno, než se toho zmocnili politici na přelomu tisíciletí. Ale do té doby taky kvetlo. Takže myslím si, že pro mě, já jsem se vůbec nepíděl po nějakém oficiálním mandátu. Mně šlo o to, že tady vidím před sebou živého kutnohoráka, který mi naprosto jasně říká, my to chceme. Jo. A nemá žádnou politickou portfej a tak dál. Prostě přišel za mnou občan a řekl mi, já se vás jdu na to zeptat, jak na tom ta Kutná Hora je. Takhle to vlastně začalo, že on se přišel zeptat. A až z té debaty vyplynulo, že je tu petice, že si to občané přejí a tak dále, a tím mi dodal vnitřní sebedůvěry a já jsem s tím, pak jsem si to samozřejmě ověřoval a tak dále, protože taky mě život naučil, ale bylo to tak a všechno se najednou jako lépe se jednalo. Myslím si, že a to snad ani nesouvisí bezprostředně přímo s Kutnou Horou, ale souvisí to s atmosférou, která v té první polovině 90. let ve výboru světového dědictví při UNESCO, který o těch zápisech a případně vyškrtnutích ze seznamu rozhoduje, o takové té celkové atmosféře, která bohužel v těch posledních letech mizí. Ta atmosféra tam měla dvě takové základní linie. Kdybych se to přirovnal k hudbě, tak na jedné straně to bylo vědomí takové obrovské jako až kakofonie, nesouladu zvuků, té tvrdé konkurence mezi státy, které kandidovaly své památky. A na druhé straně něco takového, co bych přirovnal jak nějaké velké harmonii typu Beethovenovy 9. Ten obrovský společný zájem všech těch 150 států světa, které v té době na ten výbor jezdili zastoupeni svými delegáty. Byť ve výboru rozhoduje jenom pár členů, že jo, tehdy 25. Ale ti ostatní jezdili aspoň jako pozorovatele. Takový ten velký harmonický akord, že je tady něco, co patří světu, co patří všem lidem dobré vůle a musí být zachováno. Tak to je taková atmosféra, která platila i v době zápisu té Kutné Hory. Že? Co by konec konců nějakému Ománu bylo po Kutné Hoře? Když připomenu na to, co jsem říkal při tom zápisu, že to byl delegát Ománu, který jako výslovně to
podtrhl, že tato památka je na jednání a že ji považuje za zapsanou. O zápisech na seznam světového dědictví rozhoduje volený mezivládní výbor pro světové dědictví, v němž jsou vždycky zastoupeny z každé kulturní oblasti světa několik států. My patříme do skupiny zemí střední a východní Evropy. Máme tam zpravidla 2 zástupce, je to velký boj se ve výboru pro světové dědictví ocitnout. Výbor světového dědictví rozhoduje a k dispozici pro rozhodnutí má odborné posouzení, odborný posudek. Odborný posudek zpracovává Mezinárodní rada pro památky a sídla, která je u nás známá jako ICOMOS. Pokud by šlo o přírodu, tak je to Mezinárodní unie na ochranu přírody a IUCN. Výbor pro světové dědictví se zpravidla z posudky stotožňuje, ale nebývá to automatické. Nepamatuji se, a v dějinách se nestalo, aby když odborná organizace řekla, mi to doporučujeme, ačkoliv stalo se to, beru zpět. Stalo se, že doporučili a výbor to smetl. Ale nestalo se v těch dobách jako opravdu slavných, aby výbor, když mu odborné organizace, on byl spíše přísnější ještě než ty odborné organizace, spíše řekl, že ne. Bohužel pod politickými tlaky, zejména teď v té druhé dekádě 21. století, to znamená tak od roku 2010, se objevuje taková tendence, která je nepěkná, že přes odborné negativní stanovisko, tak pod politickými tlaky ve výboru světové dědictví se rozhoduje pozitivně. Odpouštějí se některé nedostatky, které ty nominační dokumentace vykazují a není to dobře. Jsou to sice výjimky, ale jsou a není to dobře. Je potřeba se vrátit a už se o tom i v mezinárodním společenství mluví a hledají se nástroje, jak to udělat, aby se nemohlo stát, že se prosazují zápisy památek na seznam, které nemají všech 5P. Bohužel to platí zejména v případě těch států, které jsou členy výboru. Víte, takže tam je to skutečně problém, že on sice členský stát výboru nemůže plédovat za svou památku, ale je to já na bráchu, brácha na mě, že jo, ty mi podpoř, já ti podpořím, že jo, tak toto by se dít rozhodně nemělo, ty debaty jsou už tak daleko, že se mluví o tom, že by státy, které jsou členy výboru pro světové dědictví, to je těch 25, že nebudou smět po dobu svého mandátu, ten je 4letý, že nebudou moct nominace předkládat. Jak to dopadne, to se uvidí, všechno zbrzdil. Ta epidemie, která v současnosti, nebo pandemie, která v současnosti platí, protože samozřejmě výbor se nesešel. Jo, a neschází, protože taky je to veliké shromáždění. Můj vzkaz Kutnohorákům je velmi jednoduchý. Aby nezapomněli, že Kutná Hora není jen jejich. Že dneska Kutná Hora patří všem občanům světa. To je to oficiální dikce úmluvy světového dědictví. A já k tomu přidávám za sebe, aby si uvědomili, že i bez úmluvy není jen jejich. Ona je nám jenom půjčena. Patří našim dětem, našim vnukům. A my se musíme snažit, aby jsme jim ji předali aspoň v trochu slušném stavu. Víte, každý sedlák se snaží předat svůj grunt v pořádku. Tak Kutná Hora, její dědictví je náš grunt, není náš, je našich dětí.